Dneska to, lidi, bude takový trošičku jinačí, protože jelikož mě dneska přišly takový tři velký balíky, konkrétně od těch dvou značek, od eBlue a od Marva. A budeme dneska stavět herní židly. Najdu, co mám za sebou, ale budu mít úplně kompletně novou. Ten balík je tady vedle mě, je úplně šedně obří a nevejde se na kameru, jo? To je super, jo. A budeme potom stavět ještě herní stůl. Já jsem nikdy v životě neměl herní stůl, takže já jsem reálně na to hrozně zvědavý. Jaký vlastně bude? Bude mít spoustu různých funkcí a podobně. Těším se na to jako hovado. Jsem hodně zvědavý, jak dlouho by to bude trvat, ty kráso. Znáte mě a nějaký různý technický stavění. Někteří z vás si určitě vzpomenou na to, jak jsme asi tak před půl rokem tady jako montovali tenhle ten mikrofon. Trvalo mi to asi tak hodinu, aby ho zapojil. Přičemž je to jenom jednoduchý, přece to zapojit jenom do USBčka. To jsem já. Akorát ještě předtím, než to teda začneme rozbalovat, tak musím tuhle tu židli dát do hajzlu, protože jak by se sem nevešel. Nebudu mít celou dobu sluchátka, protože nemám dlouhý kabel, takže to bude takový na prd. Já jdu přitáhnout ten obří balík a jdem to pomalu začít tady rozbalovat. Já nevím, kam mám chát s tou židlí. Nechci s tím pomoct, ale bral bych možná. Je to tady. Dobrý, jako první věc, už jsem tamhle něco schodil, ale dobrý, nějak jsem to tam jako vykoumal, takže dobrý. Počkej, mě teďko napadlo, že jsem si asi měl normálně nejspíš přinést nějaký nožík, protože to asi neudělám. Tak se mi podařilo sehnat takovýhle obří nůžky a udělám jednu věc, že tu krabici asi nejspíš položím a vám jaksi trošku dám asi kameru dolů, protože to jinak jako nebude jako reálný, podle mě si myslím. Jaká škoda, že kdybych měl za sebou víc místa, tak bych mohl bejt dál a vy byste viděli všechno, jenže já prostě tady mám okno, to je super. Myslím, že takhle by to mohlo být cool, ne? Že tam aspoň uvidíte tu krabici, ne? A pak to budu dávat nějak dohromady, ne? Ježíš, má to je poset. Jedna vrstva hotová. Já bych to asi otevřel a vyndám všechny ty věci z toho a pak to teprve budu dávat asi dohromady, no. Teď bude bordel, to bude hrozný. Ta makina mě zase zabije. Hej, já nevím, co mám vyndat dřív, abych to nepoškodil. Už mi to tady lítá. Myslím si, že mám sedák. O, mám koženou. Kožená, lidi. Prej, Martin, jestli to nechceš poškodit, tak jim to pošli zpátky, to je dement. Nice. Tak to máme asi tu hlavní část. Asi budu mít i v tom větrák, jak to vypadá. Jo, rukověď, ok. Další. Koukám píst. Hele, návod, to bych asi potřeboval, co? To bych asi neměl zahazovat. Je, yeah, ups. Vypadá to, že to je všechno. A jdeme s krabicí do hajzlu. Nechci nic říkat, ale už teď jsem zadechalý. Jako celkem jako už jako mokrý jsem trošku, no. Uděláme to jednoduše. Mikrofon dám tady. A já si k tomu krásně hezky sednu. Bude sranda aspoň. Trouby. A ukáž, jaký tam jsou. Jo, a počkej, ty tady v domu máš special klíček. Tak fajn, tak žádný šroubovák není potřeba, dobrý je to. Šroubky mám připravený. Počkej, co první? Takže, první šrouby, ne šrouby, ty kolečka. Vezmeme vrtuly. A nějak to dáme. Je docela cool ta modrá. Docela hezká, co? Já tam teda nandám ty šrouby, nebo šrouby, ty kolečka. Hele, mám to teda daný v tom. A tohle to máme pořešený, takže mám to na čem teda jako na co to dávat, jo, takže parádička, to bychom základ měli, jo. To vypadá trošku jako divně, takhle jak to držím a dobře. Zastrčíme to jemně. Žlutej dolar, no. Bod číslo 3. Mám nandat šrouby do toho podsedáku. Mám takový blbej dojem, že budu za chvilku muset přivolat maky. Protože jeden tam bude muset to držet a druhý to tam do toho bude muset jako vložit. Zní to divně, ale bohužel to tak bude. Čím to na to?
Bez návodu je lepší zábava. Já vám dám bez návodu lepší zábavu. Jak to tam pasuje? Mám to podle mě správně? No, když tak to prostě dá, budu dávat zase zpátky, že jo? Proč no? Dobrý, jeden šroub mám. Fuj, ale mě fakt vedro jako hovor, já si fakt přitáhnu ten větrák. Kurňa, to je hrozně těžký, ale ono samo o sobě. A jsem uvnitř. Já to musel říct. Kdyby Maki sestavovala tu židli? No, momentálně už to sestavuje Maki, no. Ona odešla! Ona mě tady nechala! Dáš mi sem aspoň prosím ten větrák. Jenom já vám řeknu, jak mi Maki tady dala ten větrák, tak je to daleko příjemnější. Huh. Tak jo, tohle to máme. Teďko ještě na to dát krytky a vlastně máme všechno. Už jenom ty krytky a máme to. To je čepička na hlavu. Tak já tam dám asi... Už mi to začíná padat, dobře. Teda jako lidi, máknul jsem si jako, musím říct, že jsem si fakt máknul teda jo. Nikdy bych teda jako nečekal, že... Si takhle u toho teda máknu no. Prej už se dělá stůl nebo je pořád židle? Furt se dělá židle. Tohle bych měl, ale teď nevím kam mám teda dát tohleto no. Já to možná už položím. Tak, kolečka. Maki. Potřebuji jenom, abys mi řekla, kam to mám přesně dát. Je to tam? Já to dělám i zajímavý zvuky, co? Ale dobrý. Lidi, já to sestavil s Maki. Já to s Maki sestavil. Sláva bohu. No ale teďko se jdem kouknout na nějaký ty vychytávky, co má všechno ta židle, protože já jsem osobně ráně na to moc nekoukal, co všechno ta židle má. Počkej, jak ono se to ovládá vlastně? Se to ovládá tady vepředu? Ne? Jo. Počkejte, já bych vám nejdřív mohl ukázat. Tohle jsem lidi sestavil. Teda s pomocí Maki, musím říct. Ale vypadá celkem cool teda, abych se přiznal. Vypadá celkem hodně cool. Takhle ze zadu. To je hodně cool. Je teda kožená. Takže mě bude v následujících dnech tady neskutečný vedro a bude se mi potit zadek, ale vůbec to nevadí. Co to tady teda? Čum ty na to. To jsem u minulý židle lidi neměl, že si můžete tyhle ty opěradla dávat nahoru dolů. To jsem předtím neměl. To je hodně cool, takže já můžu mít jako buď dolů ruku, anebo takhle ji můžu mít. A nebo si můžete dávat ty opěradla, počkejte, abyste to taky viděli. Dozadu, dopředu. To je velmi dobré, to je velmi dobré. A takhle ještě zároveň, což je jaký cool u těch židlí, je, že můžete udělat tohleto. Jej! By the way, kdybyste si tuhletu židli chtěli koupit, tak se to dá koupit na stránkách eBlue, tuhletu židli, která se jmenuje Cobra 3. Ne Cobra 11, ale Cobra 3 se jmenuje. I podle toho, jak já jsem jim vlastně ukázal, jak, tak vlastně byste si když tak mohli najít. Ještě tak v popisku videjka, jo? Máte to tam. OK, takže židli bychom měli. A vidím to na to, že momentálně přinesu ty další dvě krabice, které momentálně mi trčejí tam. A začneme stavět stůl. Trošku mi to trvalo. První krabice je tady. Jdeme sestavovat stůl. Lidi, ta krabice je tak těžká, že to nedokážu unést ani. Uf. Do prdě. Obě dvě krabice tu mám a jdeme šmikat. Já to budu muset asi položit. Kurňa. Oh nice. Tak jsme se konečně k něčemu dostali. Máme tu i návod. A myslím si, že tohle to bude na díl. Když už ona tam je i nějaká elektronika. Tak já to pomalu teda asi vyndám zase no. Lidi. Já to mám kladívko. Na to, abych to nějak udělal. Tak to bych nečekal, že mi k tomu dají fakt kladívko. Kdo chce rozvlátit okno? Já nechci nic říkat, ale mě už se to sem nevejde. Jako já tady nemám normální místo a nevím kam to mám dávat. Teďko se lidi dostáváme konečně k té desce. No dobrý, tak já tohle tu krabici dám teďko asi do háje, protože já fakt jako nemám místo. Tohle tu krabici musím fakt někam dát. Ale já nechci nic říkat. Ale kdybyste viděli ten bordel tady za tou kamerou.
Já vám to potom ukážu, až všechny ty pytle tady z toho, až to uděláme. Kentus. Fakt hnus tady, jako mám tady bordel jak hovado. Teďko jdem teda na druhou krabici. Protože v té by měly být taky ještě nějaký... nějaký plastový součástky toho stolu, takže... Co to tady je? Co tu je? O, to potom nikam dáme. Už jsem celkem jako utahanej teda, jako abych se přiznal. Krabice bych měl vyndaný. Kde mám začít? Díky Václav, že jsi na mě s tím skládáním počkal. Děláš si ze mě srandu. Martine, ty dostaneš. Kladivem. Tak a teďko potřebuji někde sehnat šrouby. Tohle to potřebuji. Přesně tak, taky si myslím, že jsem šikula. Takhle otočit a do toho a budu to tam bouchat už tím kladívkem. Myslím si, že mě teďko budou milovat sousedi. Asi si budu muset víc pospíšit, makina má pravdu. Je 20:50 a mám ještě tak hodinu na to, abych tady něco dělal, pak od 10 jako fakt asi ne, no. Už jsme na další straně. Teda, na druhé straně ze dvou, takhle. Bozi, co se tam tlemíš, ty vole? Ty chujdo! To mám obráceně zas. Polovina za mnou. Teďko tuhle tu věc. Mám tam, že to budu muset zase celý otočit, ty vole. Teď musím zase otočit tohleto, ty vole! Tak. A tohleto, co jsem tady teď udělal, budeme přivrtávat. Nebo přivrtávat, no prostě budeme to dávat k tomu stolu, takže já si tady zase musím dělat prostor. A... to nevím, kam ty věci dám. Ale jako for real, já ty věci nemám kam dát. Makina před chvilkou říkala, že teďko půjdu se vykoupat a uvidíme, kam se pohneš. Už teďko vylejzá, já jsem se nepohnul nikam. Tady mám síťku na kabely. Která je celkem jako docela fajn, to se potom může dát právě do té takhle síčky. Tam moc teda jako nevidíte, ale kurně, na druhou stranu. Kvádle síťka, tak ta se tam může krásně hezky takhle dát. Já si tam asi dám pepé na kabely a to je celkem jako parádní věc tohle. Jsem zpátky, jen jsem vzhled do celého pána prstenů 9 dílů, Star Wars 8 dílů Harry Potter, jsem rád, že jsem s tím počkal. Jseš debil, ty vole? Víte, co je super? Já tam mám krátký šrouby. Já jsem tyhle ty měl použít na ten stůl, aby se dal ke tomu stolu. Takže to jdu zase odvrtat a vyměnit. Paráda. Udělal jsem to, lidi, v pohodě. Tady jsou. Takže jsem to udělal v pohodě, je to dobrý. Lidi, vidím to asi jednoduše. Teďko momentálně ten stůl tady je tak obří, že já vlastně se tady skoro nemůžu ani hejbat. Já jsem docela zvědavý, jak odsud já spíš uteču. Nebo uteču, jak já vůbec odsud vylezu. Takže já to udělám asi jednoduše. Jelikož z tohohle streamu budu se střihávat prostě nějaký to videjko. V tuhletu chvíli teďko. Vy, co koukáte na video, tak uvidíte momentálně teďko, jak tam ještě jsou ty ledkový panely a trošku vám tam ještě o tom něco řeknu. Takže takhle lidi, momentálně ve finále to vypadá takhle. Židle vypadá opravdu suprově, abych se přiznal. A hned vedle toho mám krásně už konečně postavený celý stůl, tak jak by to mělo být. Takhle to ještě vidíte momentálně z jiného úhlu celý ten stůl a je super, že po celém stole, jak si můžete všimnout, je takováhle podložka, takže vlastně máte to krásně příjemný a nemusíte si kupovat žádnou jinou podložku. A na stranách máte takovýhle obří panely, které vlastně jsou jako jedna velká ledka, takže si můžete všimnout, že se mění furt neustále barva. A bohužel teďko je den, ale v noci je to docela dost hodně vidět, což je super. A ještě víc super je to, že to vlastně máte na ovládátko lidi a můžete jednoduše si prostě přepínat barvy podle toho, jakou zrovna chcete, nebo prostě si tam dáte prostě jakoukoliv jiný mod, prostě je to parádní. A nebo to prostě takhle vypnete random. Jo, prostě čus, zapni se, vypni se, no je to na barádu, prostě jak to máte na to ovládátko. Co se týče tohohle stolu a zároveň tyhletý židle, co mám teďko za sebou, tak když tak všechny informace najdete dole v popisku videjka, určitě se na to koukněte. A tohle bylo asi všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám za ten unboxing líbil a uvidíme se někdy příště. Tak zatím, čus.